Ano, a vrací se pro nás člun. A jelikož motoruje, teda chod motoru je poměrně tichý, tak to vypadá, že ano, člun je vepředu místo vzadu, teda člun motor, já už pardon, jsem to tak zmatený, a je to motor značky Míla, ano, gratulujeme, jo. Pozor, pozor, i zadní motor tam je. Je tam druhý motor. Tam je i druhý motor. Zadní motor běží nezávisle na stroji. Motor je řávník. Vše uměli, prosím, mohl bys opravit náš motor na gumáku? Nejde nastartovat. On nefunguje? Nefunguje. Není nic jednoduššího, než ho opravit. Jen co vyměním kormidlo a rozeberu diesel, hned budu opravovat motor na gumáku. Děkuju.